Tak, ladění vztahu, uh, pokud jsem ve vztahu, tak je vám jasný, že základem je komunikace. Dneska máte velice jednoduchý nástroj říci, co, co cítím a co mi chybí do, do desítky a komunikovat o tom. Bez toho, že já nebudu komunikovat, tak to bude nějaký nevyřešené očekávání, nějaké moje představy a jenom se budete zdržovat. A, a zdržovat v tom, že se za včasu nezačne něco řešit, zdržovat v tom, že třeba se nedokážete sami to tady budeme mít v té třetí části, vymezit si, dokdy mi to a to dává smysl nebo nedává, a připustit, že prostě i některý vztah nemůžu spojovat vodu s volejem, protože prostě to jsou dvě originální entity, které spolu nikdy i to harmonické partnerství třeba nebudou moc vytvořit. Ale důležitý je, vědět, co jsou ty moje silné stránky, co je pro mě důležité, co potřebuju, co mi vadí a komunikovat. Je, my kolikrát máme ty zpřízněné duše v našem životě. My je můžeme mít teď vedle sebe, ale my můžeme být tak bolestně nastavený v rozporu s tím, aby jsme vytvářeli hezký vztah, že ani toho našeho partnera, že mu jakoby nedovolíme být tím pravým partnerem pro nás. Nedovolíme mu, protože si sami nedovolíme projevit slabost, sílu, svoji vlastní podstatu a blokujeme se takhle vlastně sami ve vztahu a pak to svádíme na toho druhého, že kvůli němu nám to nejde.